Nejdražší česká školní pomůcka slaví přesně dnes 20. narozeniny. Nečekejte však tabuli ze zlata nebo globus posetý diamanty. O ním unikátem, který začali učitelé i studenti poprvé používat 3. prosince roku 1990, je školní jaderný reaktor. Tím se může chlubit České vysoké učení technické v Praze. Je vysoký přes 4 metry a váží desítky tun. Jediný školní jaderný reaktor v zemi, VR1, kterému profesoři i studenti říkají mnohem familiárněji Vrabec. Ten náš reaktor je taky takový jakoby malý a velice variabilní z hlediska využívání, takže takový malý vrabčák opravdu. Stavět se začal v roce 1985 a cesta k jeho spuštění trvala celých 5 let. Když 3.12.1990 v 16.25 dosáhl tento reaktor prvního kritického stavu, hrději jsem poslal do ČTK faxové sdělení. Do 10 minut přišel dotaz, zda je to dobře, nebo zda je to malér. Malér to nebyl. Naopak, do dneška tato školní pomůcka odhadem za 50 milionů korun, za což by se dalo koupit třeba 83 tisíc kusů globusů nebo 15 tisíc modelů lidské kostry, rozšířila vědomosti celé řadě vysokoškoláků. Jsme u nějakých možná necelých 5 000 studentů, kteří tady prošli výukou. Určitě je lepší něco přímo vidět vlastníma očima, než se jenom učit teoreticky. Je dobrý si to ošahat, protože bez takového toho kontaktu je to pořád jenom papírování a počítání nějakých příkladů. Po modernizaci před 3 lety se s reaktorem, který má výkon jen asi jako 2 rychlovarné konvice, přijel se známit i prezident Klaus. O záření se díky přísným pravidlům bát nemusel. Thank you very much. No contamination. Reaktor má naplánovanou kontrolu životnosti v roce 2017. Oslavenec ale může podle odborníků pomáhat studentům klidně dalších 50 let. Jiří Pánek, Televize Nova.